Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Stellaris. Pokračujeme tady v našem putování vesmírem a v rozšiřování kirlianského domínia. Tělenství Iknurval, nebo jak se jmenují, se nebezpečně přibližují k systému Kiram, na který jsem si dělal zálusk. Problém je, že já nemám jak zamezit tomu, aby ho pohltila jejich hranice. Protože jediná construction ship, kterou teďka aktuálně mám, je, tohle to už můžeme odstranit, je zaneprázdněná budováním z velmi důležité důlní stanice, která je v Zarymu, konkrétně na Zarymu 3, protože se nachází bohaté ložisko minerálů, které náš vědecký důstojník Novodur objevil. Takže to je super. Ale méně super je teda ta hranice, tam mě docela děsí tam. Tak, to jsme dokončili zkoumání téhle té civilizace. A jmenuje se to Great Obadin Hegemony. Takže po úspěšném přeložení jazyka jsme navázali komunikaci s Great Obadin Hegemony. Diplomatické kanály jsou nyní otevřené a veškeré jakoby nepřátelské jako činy, akce nebo něco jakoby se ukončilo. Takže to pak můžeme zase na to navázat, až jim vyhlásíme válku. Víceméně v podstatě, když oni jsou, když my nevíme, co jsou zač, tak můžeme proti ním asi bojovat nehledě na to, na nějaké vztahy, protože nevíme, co jsou zač, ale jakmile už víme, už jsme vyzkoumali, tak už to nějakým způsobem projevuje. Yikes! To jsou fešáci. Já jsem totiž asi nevychytal úplně tu tvorbu toho impéria, protože ty naše možnosti diplomatické jsou velice omezené a zvlášť už při navazování prvních kontaktů jsme ve velké nevýhodě a dost se tím vlastně dostáváme do pozadí a vytváříme si tak hodně nepřátel. No. Jako takhle, tyhle si tři odpovědi, mě se teda zdají jakoby nejlepší, mně se zdály prvě nejlepší tyhle ty první a poslední, ale teď se mi zdají nejlepší tyhle ty, budeme bojovat za naše právo existence, jasně, tak to je prostě normálka, že jo, každý druh chce bojovat za právo své existence. Dosáhneme jednoty, nestůjde nám v cestě, to je takový jako drsnější trošku. A tohle je asi hodně jako drsný. Váš druh nebude ohrožovat naší jednotu. Přitom ale ty vlastnosti naší rasy, které to využívá, tak je xenofobní, teda, což není jako dobrý, ale kolektivistický. Tady všechno jsou militaristický. Já nevím, zkusíme tohle z toho. Úplně nevím, jestli tahle je jedna z těch odpovědí ovlivní i ten teďka následující vztah s tím impériem. Hele, tak minus 62, což je docela blbé. Wow, sakra, oni mají provincii v Iknurval. To jestli se proti nám spojí, tak jsme v háji. A tak dáme tohle z toho. Ovlivní to nějak naše vztahy? Ne. Nový kontakt, minus 20, to se pak každým rokem zlepšuje o 3. No, border friction, což znamená, že jsme jakoby hnedka vedle sebe, je minus 27. Máme podobné názory na otroctví, to je plus 5. Purge policy, to znamená, že můžeme vyčistit, v podstatě jakoby vyhladit ty populace tam, tak to se jim nelíbí. Xenofobní bigotové minus 20 a xenofilie plus 20. No. Hele, zkusíme navázat s nima vztahy. Tohle to se zlepšuje, plus 1 ročně jenom. Border friction, je to náš rival, my bychom museli zrušit rivalství. Počkej, ale my jsme nedali, že jsme rivalové, ne? Oni dali, že jsou rivalové. Hmm.
Ale tady dáme ambasádu, protože ta nám, pokud jsem to pochopil dobře, přidává k tomuhle z tomu opinion. Jasně, tady. Tohle zvedne naše vztahy o plus jedna každý měsíc na maximum plus 100 a můžeme udržet maximálně 3 ambasády v ten daný čas. Takže to máme jednu ambasádu. A se nám to zobrazuje. A to je všechno. Což se mě docela štve, že tady třeba ještě tady zkusíme zrušit to. Ne, to oni nás vyhlásili svými rivaly. My ne. My jsme je nevyhlásili. To je v prdeli. Co mě fascinuje, že tady je urážka. Můžeme urazit, ale nemůžeme jakoby nemůžeme jim polichotit. To je škoda. To by tam mohlo přece být, že jo? Že jim polichotíme. No nic. Co jsme měli rozehranýho vůbec? Co jsme tady plánovali? Já chci, jakmile tahle loď dokončí tohle, tak se přesunout sem. Mi chybí 0,155 minerálů. Dobře. Jakmile to dokončí... Station under attack. To je Skull Clan. Kde máme Kirlianskou flotilu? Ne, hoši, zrušte ten warp na Koltras a přesuňte se okamžitě do Romziru, protože nám útočí tady na stanici. Co to jsou? 4 frigaty, teda 4 korvety. Že jo? A jasně, to jsou raidři v podstatě. Počkej, oni mají 350. 350 hull points, my máme 300, jsou trošku silnější ty jejich korvety. A mají, kolik mají firepower? Kolik oni mají firepower? Byli tady, pardon. 1,2763 a ta našem jedna má... se tady nepíše, co? To se tady nepíše. No, to je víceméně jedno. Počkej, jak to, že já mám small, medium? Small. What the hell? Jo, já jasně, já tady mám tohle, co je autokorveta a tohle, co je ta naše nová korveta. Dobře, tak můžeme tady přidat fúzní reaktory, které jsou nám teda zatím k ničemu, protože ještě nemáme vyzkoušený nějaký další věci. Ten výzkum jde pomalu, protože máme strašně omezený ty... To je hrozný tohle. To je hrozný. Tak, tady se bojuje. Piráti, hele, tady přijíždí naše flotila. Admirál Darlon to přijde zachránit. Darlone, nic, počkej, tak se zatím tady zkontrolujeme planetu. Tady populace vzniká, to je fajn. Darlonova flotila, zautoč na ně. Darlone, tak ještě kolik dní? Jak to, teď už se můžeš hýbat, ne? Nebo nemůžeš? Už se může hýbat. Vždycky trvá z toho warpu, když vylezete několik dní. Snad to nezničej, to by mě docela naštvalo, kdyby to zničili. Spousta věcí se dokončilo. Guvernér Eduardo získal druhý level, to je super. Dokončili jsme stavbu na Kirillu, což je, pokud se nevím, ta hydroponická farma. Díky tomu se nám zvedlo jídlo, díky tomu se nám tady začíná zase rozrůstat populace, což je fajn. Zrovna teda na energii, což je taky fajn. Tady bychom mohli teoreticky postavit elektrárnu, ale já teďka nemůžu, protože construction ship už letí, potřebujeme na Kiram, abychom tam postavili ten frontier outpost a trošku udrželi ty hranice. Má 3 planety, to je prostě... já tomu nemůžu konkurovat. Co jsme doskoumali? Doskoumali jsme tenhle systém. Tenhle systém je teda božský. Ten musíme udržet za každou cenu, 11 minerálů, tam musíme začít stavit ty novodu, tam musíme stavit stanice. Novodur zkoumá, ale tady na tý, v tom systému zatím nic není. Oscar půjde prozkoumat Kiram asi. Protože by bylo asi zajímavý, jestli tam něco bude fakt dobrýho.
Tak pohni, Darlone, vytěž ty motory na 110%. Nesmí nám zničit tu stanici, to je zrovna minerály. Ty potřebujeme teďka. Palte, všichni palte. Jsme přišli o jednu loď. Oni totiž nebyli opravený ty lodě, oni nestihli ještě dojet do toho. Na Kyril, aby je opravili v loděnicích. Tak to bude špatný, to přijdeme o několik lodí asi. To bude špatný. S poškozenou flotilou a další loď, sakra. Darlone, zniče, oni jsou totiž trošku silnější než my. Ale porazíme je. A další loď, tři korvety jsme přišli, ne? Ach jo, počkej, pauza, protože se nám doskoumal se nám tohlensto a my můžeme začít zkoumat další, tak. Lepší zbraně budou fajn, protože budeme mít už lepší, máme ty fúzní jádra, budeme mít deflektory za chvilku a budeme mít lepší zbraně. Což je fajn. Jinak by tady byla teda tohlensto, což nám přidá druhý level těch dolů, což by bylo fajn, ale teďka to asi necháme takhle. Coil gun vyzkoumáme. A mimochodem postavil se nám už tady na Zarymu 3 se nám postavila stanice, což nám hnedka boostnulo naš produkci minerálů. Na Kiramu je planeta. Pouštní, ta by se dala kolonizovat. A co to je? To nevíme, co to je. Dobře, postav tady... Ježíš, já musím prvé prozkoumat tu hvězdu, co? Ne, nebudeš to dělat postupně. Postupně prozkoumáš tohle a až pak prozkoumáš celý systém. Tak. A ty se zatím přesuneš sem, abys to měl pak rychle. Dobře, takže tohle je survey systém. Tady jsi to taky prozkoumal. Tady nic není, to je skvělý. To je prostě bomba. Můžeš se přesunout tam, to je dobře. Co dál? Kyrillianská flotila je tady. Ta bojuje ještě. Zničte tu loď! Darlone! Hurá. Zachránili jsme naši důlní stanici. Přišli jsme teda o značnou část flotily, což je docela blbé. To je dost blbé. Musíme ji rychle opravit v loděnicích na Kyrillu. A máme další projekt pro vědce. To použijeme pak tohle vědce. Použijeme Oscara pak. Že to je Oscar. To je Oscar. Oscar to je. Že použijeme Oscara, aby prozkoumal ty trosky tady a trosky tady. Ty bláho, ten Birzun. My se asi nedostaneme, co? O Birzun přijdeme, to bude blbý. Hlavně, abychom nepřišli prostě Už to prozkoumal. O Kiram. Ono je výsledku asi jedno, jestli tady vůbec jsou nějaký suroviny na tomhle, na týhle, v týhle soustavě, protože tam jde vyloženě jenom o silový posilování hranic, protože kdybychom to nechali volně, ten systém, a umožnili jim to sežrat, ten systém a získat ho, tak by pak měli snadný přístup sem a kdyby on tady postavil outpost nebo ho kolonizoval, protože já vůbec nevím, co oni mají za planety. To nezjistím, co mají za planety, za ty planet. Ale kdyby ho kolonizovali, tak mi to sežere určitě tyhle dva systémy. Jo, to nabopná, sežere mi to systémy, protože já jsem už hodně to od mých planet. Takže to potřebujeme tady postílit. Pak ve vědeckém tady výzkumu se dá vyzkoumat jakoby obraná platforma. Obraná stanice. Ten Frontier Outpost, on má strašně nízkou military power, to má nějakých 70 něco. Naopak ta platforma má docela větší, takže to bychom tam tak pak mohli i vystavit, když bychom to vyzkoumali.
ale zatím je to docela blbé, protože nemáme penízky. Tak, můžeme na Kirillu postavit nějaký doly nebo něco? Máme tady ještě nějaký jídlo, máme tady jídlo tady. Takže tady bychom to mohli zrušit a postavit doly. A tím přijdeme o jedno jídlo. Budiš, jsem s tím smířen. Potřebujeme nárůst minerálů. Tady by se hodila populace, to případně tam pak přesuneme. Ano, můžete přesouvat i populace z jedné planety na druhou, ale pokud se nemýlím, potřebujete mít tu administration budovu, která je drahá a trvá to, než se vyvine, takže to hnedka takhle ze začátku nejde úplně. Narazili jsme na Varelvy civilizaci. Detekovali jsme přítomnost předvesmírné civilizace Sigval, na Sigvalu. To je důkaz, že vlastně dokázali získat sílu atomů a nukleárních zbraní. A nukleární zbraně můžou být rozšířené mezi mnoha jejich národy. Možnost vlastně jakoby sebezničení, náhlého sebezničení je velmi vysoká. Měli bychom zvážit postavení pozorovací základny nad jejich světem, abychom je mohli blíže studovat. Tohle je v podstatě civilizace, která se nachází, když bychom to přirovnali k našemu, k naší zemi, tak zhruba nějaký třeba 60. 70. let a 80. let a zhruba tak nějak jako třeba studená válka. Ještě nejsou ve vesmíru, ale už mají atom. Takže světová válka po světové válce, řekněme. A to se nachází tady na Sigvalu. To je tundra planeta. Jsou tady houby. Houby s atomovkou, ty bláho. Dokážete si představit, že když oni tam začnou po sobě metat atomovky na té planetě a jsou to houby, tak ta radiace z nich udělá ještě větší houby? A nehledě na to, že ta atomovka pak udělá atomovej hřib? Ach jo, nic, jdeme dál. Tak, tady se nám staví outpost. Mimochodem přišel jsem na jednu zajímavou věc, že třeba když máte takhle systém, co se děje? Povýšil někdo. Novodur znovu povýšil, super. Když máte outpost, řekněme třeba tady, ho měli postavený outpost, nebo tady bude postavený nějaký, stanici těžarskou. A ta jejich hranice se prostě posune, že získají tu technologii na to posouvání hranic, nebo se to rozšíří, tady kolonizují planetu, tak se to rozšíří a přepere to tu naši hranici. Tak to pohltí ten systém. A z našich těžařských stanic se stanou jejich těžařské stanice. To je trošku zajímavý. Mi přišlo takový zvláštní, no. Jo, on to totiž Novodur tady zkoumá. To je velký systém. Jsou tady nějaký... Ne, tady bychom potřebovali manipulation nějaký, ale to nemáme vůbec. To je hudba. Daleké budoucnosti, my jsme zatím v roku 2211, nad tím vůbec nemůžeme uvažovat. Tak, Kirlianská flotila je kde? Kirlianská flotila, tady běžte se léčit. Tak, to se mohlo zadat rovnou, mimochodem, oni by se tam pak automaticky přesunuli. To slouží vlastně přesunutí té flotily k nejbližšímu vesmírnému přístavu. Oni se taky nebezpečně rozrůstají, tyhle, jak se jmenujou, Great Obadinové, budeme říkat Obadinové. Jak se nám zvedla, trošku se nám to takhle teda snížilo, ta jejich jakoby nevraživost vůči nám, což je dobře, díky té ambasádě. Mně přijde, že to je strašně omezený, tohlensto. Jo? Protože co tady máme? Máme tady vyhlásit válku, máme tady pozvat do aliance, máme tady, že vyžadujeme, aby se stali našimi vazaly, tady můžeme požádat, můžeme nabídnout obchodní jednání v podstatě, nebo nějakou prostě obchod,
můžeme ustanovit ambasádu, můžeme vyhlásit rivaly a můžeme jim poslat výhrušku. To je jako všechno. Nevím, mně to přijde strašně omezený, že se tam nedá moc jakoby těch diplomatických věcí, těch možností tam moc není. To jsem tak na okraji chtěl. Viděli jste to? Jak se to posunulo? Sakra, stavte hoši, stavte, to je nebezpečný tohle, to je docela... To je docela špatný. Protože si se to ještě posune. Ještě to sti... Novodor našel anomálii, 15% šance na vlastně neúspěch. Jsou se známky aktivity pravěké civilizace na neobyvatelné skále. Tak to vyzkoumáme. Novodur má docela část teďka, tak to je v pohodě. Ta stavba bude trvat hodně dlouho teda. System survey complete. Nic moc tam není, jen physics a energy, což jako ujde, ale budíš. Krylianská flotila je opravená, to je fajn. Upgradeovat se nedá, to je zvláštní. Možná jedna medium zbraň má stejnou damage jako dvě small zbraně. Asi jo, asi to tak je. Mohli bychom... Co bychom mohli postavit? Tady se zatím vytváří. Mohli bychom teda trošku dobudovat tu naši flotilu. Aspoň takhle zatím jednu. Necháme si nějaký kredity. Necháme si nějaký minerály do zásoby. Říše, nebo Imperium Jucht. Objevili jsme, nebo získali jsme artefakty z pravěké mimokyrilské civilizace Rochon Vla. Naši vědci si myslí, že obývali tento region hvězd zhruba okolo nebo zhruba před 6 miliony let na základě stáří těch artefaktů, které jsme tam našli. Tito mimokryliané se nazývali Juchtové a zdá se, že byli velcí. A dál tomu nerozumím. to je moc vědecká hatmatilka. Hele, Novodure, nemůžeš na mě s takovouhle vědeckou hatmatilkou, já tomu pak nerozumím, víš co? A zdá se, že jakoby jeden z těch juchtů mohl dosáhnout délky až stovky metrů v dospělosti. A zdá se, že to bylo velice vzácné, že více než dva nebo tři juchtové cestovali na palubě stejné vesmírné lodě. Ty krásu, tak to je nějaká megacivilizace teda. To je nějaká megacivilizace. Tak, nám to updateovalo Situation Log, protože to je další jakoby quest a my máme odkrýt 6 artefaktů juchtů. Ty postupně místa tělen z těch artefaktů zjistíme survejnutím, průzkumem těch systémů a vždycky, když narazíme na anomálii, může to být jeden z těch artefaktů a pak ještě musíme prozkoumat tu anomálii, takže to je takový jako běh na dlouhou trať, ale pak je, myslím, že za to docela hezká odměna. Tak to je taková jako věc, kterou můžete dělat, protože ji stejně budete dělat v rámci toho, že objevujete ten systém, takže to je víceméně jedno. Počkej, tady musíme teda Oskarovi říct, ať to tady prozkoumá. Tohle prozkoumej a pak můžeš jet rovnou sem a... Já nemůžu kliknout rovnou na to, co? Nemůžu. Ne, pak se pohni tam. Tak. Jo, zkoumá to, dobře. Construction complete, co jsme postavili? Postavili jsme tu farmu, že jo? Tady jsme... Ne, důl jsme stavěli, jasně. My jsme stavěli důl.
abychom měli ještě více minerálů, což je super. Tak, tady zatím se mi nějak nechce, možná tady, že bychom postavili elektrárnu, protože nám dochází trošku energy, tak postavíme power plant. Tak, dobře, pustíme to zase. S tím časem teďka musíme opatrně, musíme šetřit trošku a dělat co nejvíce kroků v zapauzovaném stavu, abychom byli schopni trošku kompenzovat ten blbej začátek a to, kde se teďka nacházíme. Tak, nový fyzikální projekt tady našeho vrchního fyzika Moranose. A máme Field Modulation, Improved Deflectors a Global Energy Management. No tak Improved Deflectors by byly asi fajn, ale myslím si, že si to necháme do budoucna ještě, protože teď jsme dokoumali jsme ty první deflektory. Takže druhý deflektory necháme zatím bejt. A máme tady Field Modulation, což nám zvedne Energy Storage Capacity, která je teďka na 2750, takže to bude 3000. Myslím, že maximum jsem se někde dočetl, že je 5000. Ono nám to mimochodem přidá ještě plus 20% k opevnění planet. To, co nám přidá 500, jo. Díky tomu budeme moct postavit. To je strategic resources, že jo. Musím zkusit, jak se s tím zachází. Protože my jsme tady objevili ještě jinde nějaký, ne? Nebo objevili jsme tady ještě někde jinde nějaký? Nebo objevili? Ne. A to bylo asi v jiný hře. A nebo tady máme Power Hub, což dělá to, že nám to produkuje 3 energy kredity plus 10% kreditů vlastně produkovaných na té planetě. A nebo druhý level power plant, což se bude docela hodit, takže vyzkoumáme tohle teďka a pak ten power hub asi nebo něco takového uvidíme. Jinak všechno je zatím ještě v dálce, máme jenom teda plus 4% k rychlosti zkoumání, což je slabota. Jsem teďka rozehrál takový lidskou hru ze země a tohle. A tam mám snad plus 20% zkoumání, protože jsem tak si postavil tu rasu, že hodně rychle zkoumá. Všichni něco dělají, tady se populace teprve zabydluje, tak to je dobře. To nebudeme do toho nějak zasahovat. Dělej, zkonstruj to tam, protože to je docela náročný. Tak, postavila se další korveta. Jo, my bychom mohli teda, když už se nám vyskoumaly ty štíty, tak bychom mohli upgradeovat, ale tohle to smažeme, jasně, protože si necháme jenom tenhle ten design. Tak. Kde máme damage? 5,47. Počkej, jak... Jak to, že tady mám jenom malý komponenty a tam byly velký komponenty? What the fuck? Korveta. Select a section. No section. Jasně, já si vlastně můžu takhle vybrat ten typ té korvety, už to chápu. Počkej, tam... Už to zase chápu, já jsem to pochopil předtím a teďka jsem na to zase zapomněl. 5,47, jo? Korveta. Takže tohle je lepší. No a to je vlastně jedno, protože... Když dáme tohle, tak to je v podstatě nejlepší, co můžeme mít. Tady už...
Jo, tak kdybychom dali další deflektor, tak půjdeme do mínusu. Takže tady být nemůže. A nám se ještě zkoumají ty coilguny. Takže to pak nahradíme tímhle. Tak, zatím budeme moci upgradeovat tu stávající flotilu, dostanou nový štíty, což bude super, aspoň přežijou trošku díl. Tak, save, jasně. Lorot Kalen, to je loď, tak. A tady můžete dát pak upgrade fleet, bude to stát 142 minerálů. To je drahý, ale budíš, tak. Musíme upgradeovat naši flotilu, to nám trošku pomůže. 31 minut, ty bláho. Počkáme si na dostavení snad tady na Kiramu. Uvidíme, jak to dopadne na Kiramu. Snad to dopadne dobře, protože by mě opravdu naštvalo, kdyby to nedopadlo dobře. To by se mi nelíbilo. Tak, na Dexalonu. Tam ta populace stále, ta je to nějaký pomalý na tom Dexalonu. Přijde, že nic neděláme. Já potřebuji postavit ještě jednu konstrukční loď. Klandrax class? Jsou úplně stejný ty korvety. No, construction ship, stovku. Dobře. Dělej, postav to na tom Kiramu, dělej. Dobuduj to. Jo! Nice! A usekli jsme mu Omicron Persei 8. No, tam není 8, ale mohlo by tam být 8. Když to přejmenujeme. Tak. Pička, zase zapauzovat. Jo, to můžu jít i takhle jako do super pomalýho, tak to necháme super pomalým, dobře. To je super, já nevěděl, že tady takhle do mínusu i ten čas, no do mínusu, jako do takhle extra pomalýho. My můžeme postavit už nějaký ten defense military station. Můžeme postavit military station, to jsem ještě nikdy nestavil. Jak se to staví? Jo, to je jako defenzní platforma, aha, jasně, a tu defenzní platformu máme tady, to je tohle z toho. A large massive drivers, můžeme tomu dát masivní štíty tomu můžeme dát, 1465, ale uložíme to, jasně. Já doufám, že těch stanic můžeme stavět neomezeně. To by bylo docela fajn. Tady jsme analyzovali ty trosky, takže nám to přidalo 15 bodíků do engineering, 5 bodíků do physics a tak dále. Už jsme se na to myslím, že koukali. Hele, construction ship jako na to stejně teďka nemáme. Postavíme to za 200, to je blbý za 200. Oni do nás nepůjdou teďka, ale tak to tam necháme takhle. A poletíme do Jaroku a začneme stavět ty stanice. Navíc musíme, doufám, že to je 3, dobře, fuj. Občas to bývá 2 a 1 a stavit na jednom, když tam máte jenom jedno energy a stavit tam stanici, to nemá smysl přece, protože ta stanice potřebuje jedno energy, aby fungovala, ale těží jenom jedno energy, takže 0, 0, a nic vám to nepřidá. Tak jak ti ničemu. No, tak. Flotila upgradeovala. Negative balance, jasně, jdeme do minusu, to nevadí. Time project, to na to jde už do toho Hunteru. A to bude pro dnešek všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze Stellaris. Tady úspěšně jsme trošku udělali ramena na Iknurval a budeme pokračovat zase někdy příště. Tak já vám moc děkuji za pozornost a budu se těšit na příště. Tak čau.